Logitech Spotlight, revoluční prezentér. Dámy a pánové, vážení diváci, jestli si ptáte, co to je prezentér nebo prezentační zařízení, tak tady máme tři zařízení od Logitechu, na kterých se ukážeme evoluci od těch nejstarších po ty nejnovější. Prezentér je vlastně takové ukazovátko, které propojíte s počítačem, tak z něj vytáhnete adaptér, když se zapojí do počítače, chodíte si po pódiu, mačkáte doprava doleva, přepínáte si sami slidy, abyste k tomu nepotřebovali nějakou obsluhu, a máte laserové ukazovátko, kterým ukazujete na co chcete. Tohleto je R400, nejstarší generace s červeným laserem, nejjednodušší, která v podstatě simulovala klávesnici. Tohleto je novější, který stále používám, protože je hrozně super, je to R800, který má krásný zelený laser. Je zatraceně dobře vidět, dokonce v osvětlené místnosti je naprosto bezproblémový. Má vlastní displej, na kterém si můžete nastavit délku prezentace a v okamžiku, kdy vlastně se blíží konec prezentace, tam to začne vibrovat v ruce, vidíte, jak vám plyne čas. Opět je zcela bezovladačový, zasunete to do prezentačního počítače, to je všechno. Funguje to na dvě baterky standardu AAA, je to fantastická věc. A potom tady máme ten nejnovější, který se jmenuje Logitech Spotlight a je to trochu jiné zvíře. Takže když tady z něj sundáme nálepky a vyndáme se ho z krabičky, tak zjistíte, že ten prezentér je ve srovnání s tou předchozí generací štíhlejší, víc cool, je kovový. Má jednu strašně zvláštní věc, nemá žádný laser. Jak tohle funguje? No, tahle ta věc je zvláštní, je vychytaná, je hrozně zajímavá, ale v určitém slova smyslu nepředstavuje evolučního nástupce těch prezentérů. Je to něco trochu jiného. Funguje to tak, že opět tak u těch předchozích z něj vytáhnete adaptér, ale vy už potřebujete mít nainstalovaný ovládací software, který funguje tak, že vlastně snímá informace z tohoto zařízení a místo toho, abyste laserem svítili na nějaký panel nebo na nějakou obrazovku, kde to může být hodně špatně vidět, tak vy přímo ovládáte tu aplikaci v tom počítači a zdůrazňujete věci, o kterých mluvíte, přímo v ní. Takže zatímco ta předchozí generace, jak víte, byla poměrně složitá, máme tady tlačítko laseru, dopředu, dozadu, spuštění prezentace, vypnutí displeje, tak tady máme jenom tři tlačítka. A to nejdůležitější tlačítko, tedy slide dopředu, potom jednou směrem dozadu a potom tady máme highlight. Ten funguje tak, že když ho zmáčknete, tak se aktivuje jeden ze tří režimů. Ten první je skutečně highlight, kde se jakoby stmaví celá obrazovka, jako byste kužilem baterky nasvítili na ten slide a ukazovali to, co chcete. Další se jmenuje zvětšovací sklo neboli lupa a vy vlastně zvětšujete tu část, na kterou ukazujete, a třetí jenom okroužkuje tu věc, o které mluvíte. Je to vidět velice dobře. Funguje to bezproblémově, detekuje se tady vlastně poloha toho zařízení, nemusíte přímo ukazovat na tu obrazovku, můžete se dívat někam jinam. Zajímavé je to, že ten ovládací software nám dovoluje poměrně jemnou konfiguraci toho, co s tím budete dělat. Takže vám dovoluje nastavit si například to, že budete používat jenom jeden typ zvýrazňování, nebo třeba všechny a double klikem se mezi nimi přepínáte. Můžete si nastavit, že místo té nejjednodušší funkce dopředu a dozadu budete mít také fast forward v okamžiku, kdy to zmáčknete, nebo fast backward v okamžiku, kdy to zmáčknete. Řešení dobíjení je velice zajímavé. Tady se podíváte dovnitř, tak zjistíte, že tam je konektor typu USB-C. Když se takhle rozbalíme celou tu krabičku, tak zjistíme, že tady máme dobíjecí konektor, který se takhle vytáhneme. Můžeme to dobít z libovolného počítače. Takhle vezmeme konektor, zasuneme dovnitř, zacvakneme, ono takhle elegantně zmizí. K tomuto řešení bych dodal to, že přestože dává do velké míry smysl dobíjet si ten prezentér přímo z toho počítače, ze kterého prezentaci děláte, tak na druhou stranu jako mít možnost použít libovolné baterky, jako taky není úplně k zahození, zvlášť například nemůžete, používáte cizí počítač a nemůžete na něj instalovat software, dává to docela smysl. Osobně mi tady trochu vadí to, že vlastně ten dobíjecí konektor zmizí úplně v těle toho zařízení. A když ho chcete vytáhnout, tak ho taháte za ocásek,
což to si budeme povídat, jako tahat kabely za ocásek, to byste dělat neměli. Takže by bylo trochu lepší, kdyby tam nechali, já nevím, centimetr navíc, abyste to dalo vytáhnout lépe. No a poslední věc, kterou k tomu tady dostanete, je takhle velmi, velmi elegantní pouzdro, kam si můžete vlastně ten prezentér zasunout a používat to na nějaké přenášení. Osobně si myslím, že tenhle ten prezentér nabízí spoustu nesmírně zajímavých funkcí, je revoluční, je velmi elegantní. Prezentace, které s ním děláte tím, že ukazujete pomocí toho highlightování, jsou skvělé. Nicméně je to trochu jiné zvíře. V okamžiku, kdy jdete na nějaké místo, kdy vlastně nemůžete sahat na ten počítač, na kterém prezentujete, dává smysl tohle řešení, protože to je skutečně jako hloubý přijímač, který simuluje klávesnici, page up, page down, F5 a tak dále, můžete používat cokoliv celá bezproblémově, tak tady už musíte instalovat software kvůli tomu highlightování. Pokud nenainstalujete software, můžete používat dopředu a dozadu, ale tím to hasne. To je skutečně minimalistická věc. A to highlightování je upřímně řečeno u těch prezentérů jedna z velice důležitých věcí, takže musíte ten software instalovat. Osobně si myslím, že tohle je výborný doplněk v případě, když si třeba nosíte prezentaci na nějakém Intel Compute Sticku, když se zapojete přímo k nějakému projektoru, nebo máte nějaký svůj vlastní laptop, ale v situaci, kdy se dostanete třeba na nějaké běžné setkání s fanoušky a chcete tam dělat frajery prostě s prezentérem, tak to asi není úplně optimální, protože ne každý vám dovolí nainstalovat ten doprovodný software na jejich počítač. A já to naprosto chápu. Čili tohleto je nesmírně zajímavé zařízení. Já si osobně myslím, že by bylo úplně super, kdyby ho operační systémy jako Windows 10 podporovali automaticky, kdyby prostě znali prezentér, věděli, co to je prezentér a dovolovali používat nějaké zvýrazňovací funkci i bez instalace jakéhokoliv dodatečného softwaru, což je super. Protože přece jenom v okamžiku, kdy nesmíte nainstalovat na cílový počítač ten ovladač, tak přicházíte o spoustu věcí, o možnost nastavení délky prezentace a tak dále. V okamžiku, kdy to máte nainstalované, je to super, je to skvělé, jakékoliv nastavování čehokoliv je jednoduché, intuitivní, ale v situaci, kdy nic instalovat nesmíte, tak přece jenom tohle úplně samostatné, jakoby hloupé zařízení, má taky svoje kouzlo.